Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za ještěry. Cylindur je na cestě. Na cestě nevím kam. Na to jsem ještě nepřišel, kam s ním, kam ho dáme. Asi tady na hranice někam. Ani se tady po... No, ono by bylo nejlepší nechat to tady u Zlatý věže, že jo? Protože to je docela důležitá stavba, ale... já nevím, já přemýšlím, že dám na hranice sem k nemrtvákům, kdyby náhodou vyjeli s nějakou svou armádou. Mohli bychom mu dát zatím přepadový postavení někam sem, hle, tady se pohybuje člověk strašně pomalu, tyjo. Hrozný. Člověk by si myslel, že ještěři teda budou mít v té džungli nějaký třeba větší pohyb, ale ono evidentně teda ne. V diplomacii máme tuhle frakci, kterou se nebudu snažit ani vyslovit. Jasně, a obchodní dohodu, jasně, a vojenský přístup, jasně, díky, to je všechno, víc toho nechci. Tak, super, my zde máme našeho, jak se jmenuje, no prostě dalšího ještěřího šlechtice. Který se svou družinou dvou skinských regimentů pluje na tajuplný ostrov. Uvidíme v příštím kole, jdeme to odkliknout. Ať se někam pohneme taky. Hele, obchodní ataše, jsme získali achievement. Se na něj musím podívat, co to je. Pomocí výroby nebo obchodu získej přístup k alespoň 5 různým obchodovatelným zdrojům. OK, super, to je super achievement. Tak to jsou taky ty tři, jsou tři typy achievementů. Jeden, takový ten, který by měl být jako achievement, jo? Už ten název achievement, jakože, že něčeho dosáhnete, tak je ten typ, kdy se o to fakt snažíte. Jo? Kdy musíte pro to něco udělat, abyste toho dosáhli. Pak máte ten typ, který prostě je, že achievement hráli jste 10 hodin. Úžasný, díky. To jsem toho dosáhl hodně. A pak máte achievementy typu, že je získáte ani nevíte jak. Jo, že prostě najednou náhodně jste získali achievement. A to je přesně teďka ten stav obchodník, že jsem prostě získal achievement. To bylo ve WoWku vždycky, ve Warcraftu. World of Warcraft, že jsem... Tam byly achievementy, který najednou achievement, ale sebral jsem 20 druhů něčeho a ani nevím, že něco takového bylo. No, super, mám achievement. A pak tam byly achievementy, který jsem fakt jako tvrdě grindil a snažil jsem se o ně bůh jak dlouho. Tak, máme tady... to je úplně nějaké jedno, tyhle ty věci. 1500, favorable wins. Campaign movement 25, super. Zajdeme si, přesto nemůžeme, zajdeme takhle okolo. Tak, super. Krogar zajede semhle pro tohle, 2500, 1500 bodíků. No, já bych tam zajel a my budeme mít postih. Hele, to se to necháme na příště. Uvidíme, zdali pak, co to je za... To je Breton! Jure Mogen of the Flammy... Flammy... Flame. dorazíme za Ratokem k černé věži Arkhanu. Ne, Arkhamu, Arkhanu. A dobijeme ji, jo. Co tady mává tím mečem? Aldebras Todbringer. No výborně. Tohle zničíme, dobijeme. Kolik oni mají sídel, tahle ta frakce? Kolik oni mají sídel? Kde jste? Tady jste. 4 sídla. Wow. Mají docela dost. O. No, dobře. Jo, a chtěl jsem postavit jednu budovu, protože jsem se koukal ještě, že tady je quest na Chosen Ones a máme postavit jednu z budov Spawn Pools of the Chosen, Temple Guard
Barracks a Blood Shrines of Sotek. Nevím, co jsou, kde jsou Blood Shrines of Sotek. My to postavíme v Teotiku, je to jednu z těch budov. Čekej, co jsou Blood Shrines of Sotek? Blood Shrines of Sotek jsou tyto. OK, a máme to postavené? Já myslím, že tohle jsem nestavil nikde. My postavíme toto. Spawn Pools of the Chosen, což nám přidá nějaký skinskýho šéfa. Chameleony, Chumileony a požehnaný Kroxigory asi, nebo co to je? Ne, prostě Kroxigory. Tak, výborně. On nám to zajistí ten quest. Golden Tower by mohlo se vylepšit, že by? Olala! Olala! Ale pozor! Pozor! To jako... Kde ty ses tady vyklubal? No to je hezký, že všechno zemře, ale kde ty ses tady vyklubal, kamaráde? Silendure, prosím, běž zpátky, máme tady nějakou verbež. Zase žebráci u dveří. Budeme muset ukázat, kde jsou popelnice. Tak. Stavět už nic nechci. Jo, ratok bych mohl pohnout, co? To je super. Super ten hlas. To se fakt povedlo. Jako pokud nic, tak tohle se povedlo. Výborně, okolo jsme snížili. Okolo jsme to snížili, to je krásný. Kolik on má úroveň? 22. Mám já místo v té armádě? Nemám, sakryš. Co ti dáme? Co já ti dám, můj drahý Krogare? Co já ti dám? Mohli bychom ti dát oblitery, to už máme. To už máme. Mohli bychom to dát proti chaosu. By taky nebylo špatné. Ambush. Verbování. Untamed bychom mohli dávat. Bude potřeba asi v těchto oblastech zkázy. Stavit nic nechci. Jdeme dál. Tady musí být docela tvrdý život. Kulka. Co chcete? Díky, já to beru tedy, šéfe. Výborně, naši spojenci dobili sídlo nemrtvých a obsadili ho dokonce. OK. Jo, provádí nájezd, Parchant, to se dalo čekat. Silendur si s ním bude muset poradit. A... My vyrazíme semhle, zautočíme na jejich hlavní sídlo, to bude asi nejjednodušší. Tak. Jo, a tady máme ještě toho našeho... Proč jdeš přes ten vír? Proč jdeš prostě přes ten vír? To je neskutečný. Jsme to získali 5000, ty bláho, tady je peněz. Hele, tady mám ještě. Tak pojď sem. Tak, výborně. Tak. Co ještě? Ratok. Ratoku, co s tebou? Ještě ukradneme technologii. No tak výborně. To se daří. Windblast. Dobře. Stavět. Co, kde a jak. Zde tohle, zde růst a zde ještě nemám vůbec nic. Co já bych tady tak mohl postavit? Mohli bychom postavit... Škoda, že není někde takhle znázorněný tady nějaká značka. Hele, už to máš... už to máš v jedné provincii. Jo, už to v nějaký provincii prostě máš, nestav to tady.
A teď se budu se podívat teda, jestli to tady někde nemáme. A já myslím, že to tady nemáme nikde ještě, že jsem to nestavil. Jo, jsem to splánoval teprve tady stavět. Dobře, tak my postavíme to Ancient Stegadon, Feral Carnosaur, ale postavíme tady. Aha, to bude paráda, jdeme dál. Co pak chcete, hoši? Vojenský přístup. My nemáme vojenský přístup. Jo, počkej, vojenská aliance, aha, sakra. Jsem se přehlíd. To je mi jedno, protože válčíme stejně se stejnýma frakcema, takže... Ty trpaslíci a zelený kůže se tady vraždí navzájem, klasika. Asi bychom tam měli přijet a ukázat jim, jak se to dělá. Ten dělá furt nájezd, negativní růst, jasně, dobře. Silendur na něj úplně asi nedosáhne, jak tak koukám. Yep. Ano, to víš, že jim vyhlásíme válku. Tak. My budeme v rámci obrany chrámu Lebek. Takže, kdyby se náhodou rozhodl na jednoho z nás zautočit, tak obrana, to je teda fakt chabá obrana. Prokletá džungle, co tady máme, penízky nějaké, tady máme ostrov, to je hezké, pojď sem. Jeď na ostrov, tady nikde už nic není, co? Tady máme ještě dva, tady jsou tři. To je jedna nebo dva? Jedna asi, jedna věc. Dobrý. Tady by to tedy bylo. Tak, Ratoku, můžeš něco dělat, kromě krádeže technologií? Jsi teda jako fajn, ale jinak jsi docela neschopnej, ale... Jenom krádeš technologie a teďka mi to teda moc nepomohlo. Co to je? Nesnáší upíry. A... Způsobuje strach, když bojuje proti upírům, nebo nemrtvým obecně, to je super. To bych ho měl zařadit do té armády už konečně. Postupně vylepšíme všechny jeho vlastnosti. Já to vezmu asi takhle. A pak bychom měli mít snad přímo... Přímo bychom se měli dostat tam. Teoreticky. Uvidíme, snad bych tam měl dosáhnout. Má hradby, že jo? Má hradby, škoda, že je nemůžu rozbít. Co se dá dělat? Tady jsme takhle stavět. Nic nebudeme. Jdeme dál. Co vy chcete? Obchodní dohoda. Nice, beru. Najednou se mnou chtějí všichni obchodovat. Máme minus vztahy a oni se mnou chtějí obchodovat. To se mi to líbí. Vy chcete... Mír! Aha, ne, nechci. Čau. Nemrtváci zase odešli. Výborně, postavili jsme tu budovu, takže 500 a 70. Oni nás totiž... Ano, vím o tom. Super. A co? Aha, přepadni a poraž jednu z armád. Sakra. Ušáci nás dohánějí. Já budu muset předehnat teďka. Co jsem to zase dostal za achievement? Při hře zajištěli vynalezní 10 technologií. Ok, to je... může mi někdo říct, proč se nemůžu dostat za? Nebo sem? Proč můžu jenom před? Proč nemůžu sem vedle něho? Co to je za ptákovinu zase ten... Co ten pohyb zase tady dělá za blbosti? V téhle hře, to je hrozný. Jo. Co máš za armádu? A je slabý, prosím tebe. Tady mě zajímá tohle.
překvapivě nejzajímavější činností je teďka tohle. Tak. Bychom prozkoumávali dál, pojedeme podél hranice. Pojedeme sem, ale tady máme další poklad. Počkej. Proč jdeš tudy má? Musíme to obět. Musíme to obět tudy má. Tak, dobře. To by bylo. A co zde? Zde se tam nedostaneme. Ten pohyb tady. A budeme... Wow. To jsem si nevšiml. Pryč. Kde se tam vzal? Zablokuj ho. Výborně, ještě že na tebe spole chratoku. Sakra, kde se tam vzal? Čistíš to trošku? Jo, čistí to, minus 4%, dobrý. Ty kráso, kde se tam vzal ten šmejt? Tam nebyl minulý kolo? Ty vole, to jsou věci. To jsou věci. Tady útočí někdo. Zase nějaký nemrtváci, kde se tady berou? Oni vznikají z toho... Z té korupce? Quetgar... Má to své sídlo. Hele, a Zlatlané, jako... Počkej, tak musíme taky... Protože to nejde, aby takhle... Tlakva se nepodílela na... Jo, oni s nima neválčí vlastně. Tak jo, hele, Tlakvo. Join War Games, Nekrach Brotherhood. Proč nechcete? 300 vám dám, víc ne. No tak jo. Tak, 930. Tak, na to vám kašlu. No tak zautočte na ty druhý, hele, když už nic. Tak zautočte na ty druhý. Tak. Technologie. Ammunition. Construction cost for resources. Construction time. Campaign movement range. To se mi líbí, protože oni jsou tak pomalí, že to není možný. A tohle to mě teda jako překvapilo, že... Nic stavět nebudeme. Tak jdeme dál. Třeba vybojovat nějaký bity už, sakryš. Nějaký prázdný tady. Tam bláho s těma... Ta armáda se tam vzala kde jako. No. Neútočí na nás, což je fajn. Vy chcete vojenskou alianci. Dobře, proč ne? Ale nebudu... Šajt! Jdeme se bránit! Braníme se! Co, proč nemůžeme odmítnout útok jejich a říct, hele, my s vámi nebo chceme bojovat, my zůstaneme radši zalezlí, oblíhejte nás. Saved, to nevím, jestli bude saved, to bude spíš rekt. Ale uvidíme, kdo koho teda, rekt. bude to těstý, no, aspoň teda říká počítač, já si toho nemyslím, ale budíš, no. Musíme zabít toho jejich hrdinu. Oni se pak rozpadnou. Většina. Ty zombíci a nemrtváci by se měli rozpadnout. No, ty kostlivci. Aspoň myslím, že to tak funguje. Jsem za to nikdy nehrál, ani jsem na to nikdy nekoukal, takže vůbec nevím, jak fungují ty jich jednotky, ale akorát se někde zahlíd, že by to tak mělo být. Že vlastně oni nemají klasický velení a morálku jako takovou, ale prostě když kuchnete to jejich velitele, tak některé ty jednotky se rozpadnou. Na některý to neplatí. No, jsme na poli. Budeme muset vymyslet nějaký obranný postavení. Asi nám to bude úplně, tady nic moc není. Tady tohle, ty ruiny, ty nám poskytnou jakousi obranu asi, protože...
Vzhledem to, že naše jednotky jsou poměrně silné, tak si můžeme dovolit se roztáhnout a mít tak pokryt jak větší vlastně jakoby šířku bojiště. Jsou skrytí? Asi ne, co? Ach jo. Tady jsou skrytí. Spíš mě trápí, že máme jenom... tak skinky pošleme na boj zblízka, oni mají jenom ceně 3 munice, takže to je jedno. Tak. Kde mají hrdinu? Ten je až na konci. Ty kráso! No tak víte co? Máš nějaký schopnosti? Máš. Jo, akorát to je hodně ty bláho, to je k ničemu. Čakáš, čak. Palte. Útok na ně! Na ně! No, ty jestli nás tady... Wow, to jsou dva regimenty. Šajt! Kde jsou? Tady. Pojď. Kde jste? Pojďte honem, sakra! On se neprobije k němu. Ty už zdrhaj ty skinkové. Kavalérie! Přijíždí jako vždy pozdě. Jo, lepší, kdyby tam šel ten můj hrdina, ale ten se tam prostě nedostane. Můžete se přepnout na boj zblízka, protože tělo si... To mě právě totiž jako zarazilo, že je to vyrovnaný, i když oni mají dva regimenty černých rytířů. Jsem úplně jako... si neříkal, že tomu tak bude. Ale zkuste jet zpět. A... zautočit, probít se tady. No, tady už se to... rozpadá. Hele, vy zpět. Zkuste sem a vy zkuste dopředu. Jo, oni jsou tady! What the fuck? Zkuste tam vyslat ještě nějakou munici. Tak, pojď se probojovat. Už jsou zmagořený. Pal. Výborně. Chameleonští skinkové už zdrhají. Vy útočte furt na ně. A vy už nemáte munici. Tak, dopředu. Šak to říkáš. Krogár. Pojďte a do za tím. Tak. To je ten hrdina. Oh shit. Odejďte zase. Tak a útok.
Pojďte, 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 na ně, onem, onem, musíme zabít tyhle z ty jezdce. Máte munici ještě? Vy máte ještě munici? Halte. Jeden hrdina. Tady. Vy, zase pryč. Zab ho, zab ho! Tohle nemůžu dávat, tomu zmenší útok a obranu. Zautočte na ně. Co ti lenstí? Ty zdrhaj, jo? Vy zautočte na ně. Je teda neskutečný, jakou ti ještěři mají výdrž, jako. Pojďte, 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 zpět, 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 zpět. Ouč, ty jezdci mě tady už začínají trošku štvát. Trošku hodně. Pojďte na ně, zapte je. Ty zap... Ojo. Oj, hrdinu, je ti to starý dědek. Dobrý, už mu zbývá jenom 30, 20, 16. Je mrtvej! A teď by se to mělo začít, co? Rozpadat. Každou vteřinou. Určitě. Ono se to nerozpadá. Šajt. To není dobrý. Zautočte, útok! Nebo že by se rozpadali? Vypadá to, že jo? Nebo ne. Tak zautoč na ně. Ale začínáme mít teda těžkou převahu. Kde jsou ty naše jednotky? Tady. Pojďte, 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 zautočte na ty střelce. Tam máte munici ještě, ale... Palte, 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 palte. Pál, esky, pál znova. Nabíte ty fusačky, pál! Už se to rozpadlo. Super. Tak, měl jsem přece jenom pravdu. Pyrrhovo vítězství. Máme achievement dobyvatel, což nevím, když jsme se bránili. Zabij s jednou jednotkou 200 nepřátel v kampaňové bitvě. To myslím, že tyhle ještěři to udělali. Ty kráso, ty tam mají neskutečnou výdrž, jako až trošku 339 do prkýka. Až trošku jako fakt OP výdrž ty ještěři. Překvapivé vítězství, alespoň pro mě. My nemusíme úplně doplňovat jednotky, to jsou obránci, ty se doplňují v čase a... 555 zaťáků je dobrých. Nebo že bychom jim přidali zkušenost, ale zase proč, jako úplně 555 zaťáků. Je 555 zlaťáků, nikdo na nás tady už útočit nebude. Výborně, Tlakova se konečně rozhodla, že vyrazí proti našim společným nepřátelům. To je krása, to jsme všichni rádi, oddechli jsme si. Hele, poklad. Dobře, jdeme. Počkej. Ty si přepneš ale na tady lodičku a pojedeš, tady máme poklad ještě. Tak. Aby bylo vítězství pro nás, pro ty hodný, že jo, tak jeď, to nechám takhle, já vím, že to může, že odklik tu kola, on se pohne a já to vím, ale mě to prostě nedá. Mě to prostě nedá to neodkliknout, tak, My musíme jet sem, no. Zpátky. A doplnit stavy. To by mělo doplnit rychlejší stavy. Nebo mám nějaký pocit, ono to vypadalo jakože, teď se to teda jako nepohlo, ale mně to přišlo, že tady je prostě ještě kousíček, že to nedoplní úplně, no tak pro jistotu dáme do toho, do postavení táborového, to by snad už mělo být v klidu všechno. Tak, musíme pohnout trošku s těma našima tady osadama, protože to je docela hrozný.
poslušnost je na tom v pohodě, to je super. Tady musíme nějak řešit asi, to jsme postavili tam, tak tady můžeme teda postavit asi jedno z těch věcí. Hele, nestavil jsem tohle někde náhodou, Shrine of the Old Ones, taková pyramida to vypadá. Koukejte se mnou, jo, pyramida, teotikva, ne. Tady, že jo, no, já jsem viděl, že jsem to stavil někde. Takže to úplně stavit asi nebudeme, ale to první jsem nestavil, tohle jsem tady nestavil ještě. Takže postavíme tohle, zde to máme, hele, myslím, že tohle bychom mohli, protože obchodujeme teďka docela dost, takže se to bude hodit, takže tak, a Ratok ještě, no Ratoku, co s tebou, ty můžeš akorát zabránit tady armádě v pohybu, ale, a jako ono to ničemu nevadí, sice to stojí nějaký penízky, ale Ratoka to levluje, což já potřebuju, tak to je super, tak. Ne, už stavím toho dost, odklikneme kolo a tím jsme se dostali akorát tak na závěr epizody. To znamená, že já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 a co chcete, jo, dobře. Tak, kde jsem to skončil, než jsem byl tak hrubě přerušen, ty hnustej. Já ti dám mír. Přerušil jsi mě. Kdo tam za nima přijel? Já musím vyčíhnout na volném poli. Což se asi tak zrovna právě stalo. Myslíte, že kdybychom přešli semhle a dali ta... sakra, tady je už zase ta nákaza. Že bychom dali postavení přepadové. Nic, to vyřešíme příště, protože teď už je konec. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, za Let's Play, za ještěry. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.